Kdyby Zuzana Pálková věděla, co se s jejím synem Matoušem stane během pobytu v Anglii, který mu částečně hradila a který mu ze srdce přála, nikdy by ho nepustila a udělala by maximum pro to, aby nikam nejezdil. Jenže stalo se. Z Anglie se jí vrátil někdo jiný. Někdo, kdo jí život obrátil na ruby. Někdo, koho už nemůže považovat za vlastního syna. Někdo, koho se kvůli zachování vlastního zdraví musí zbavit. Je to pro ní těžké, ale požádat soudce Alexandra o pomoc je její poslední šance. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Zuzany Pálkové proti odpůrci Matouši Pálkovi ve věci vyklízení bytu a vystěhování z domu dle paragrafu 12 zákona číslo 133/2000 sbírky o evidenci obyvatele a týrání osoby ve společné domácnosti dle paragrafu 199 trestního zákona. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, se vším souhlasím, takhle to je v pořádku. Dobře, děkuji, posaďte se. Zuzana Pálková vychovávala svého syna sama a byla si jistá, že z něj vychovala slušného člověka. S čistým svědomím ho pustila do světa. Věřila, že syn se otrká a vrátí se jí správnej chlap, který jí domů přivede skvělou snachu a časem se dočká i prvních vnoučat. Jenže nic z toho se nestalo. Podle mě matka nemá právo na to mě vyhnat z baráku. Problém je v tom, že ona poslední dobou je úplně mimo a doufám, že se dneska naplno ukáže, že je magor. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nesouhlasíte. S takovým blábolem? To teda jako... To já se vás ptám, jestli s návrhem souhlasíte nebo ne. No, nesouhlasím. Nesouhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Matouš Pálka je zdravý, sebevědomý a úspěšný muž, který část životních zkušeností nazbíral ve Velké Británii. Ač nerad, někdy si během svého pobytu v Anglii musel přiznat, že se mu po matce stýská. Těšil se na ni a po roce se těšil i domů. Nakonec si ale pobyt prodloužil ještě o rok. Ten strávil s partou zvláštních lidí. S nimi se mu přestalo stýskat. S nimi totiž objevil úplně nový svět. Od Matouše nic hezkého nečekám. Vím, čeho je schopný. Více už o tom nechci bavit. Byla bych ráda, aby věc už byla za mnou. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, navrhovatelka je vlastníkem domu číslo popisné 222 Medvědice, kde žije se svým dospělým synem, zde přítomným panem odpůrcem. Syn užívá pokoj v prvním patře domu. V domě se nachází jedna bytová jednotka. Syn před 4 lety odjel do zahraničí a po návratu se začal chovat zvláštně. Dřív spolu dobře vycházeli, neměli žádný zásadní problém. Syn se po návratu ale změnil, stal se z něj agresivní tyran, který matku neváhá slovně, ale i fyzicky napadat. Sice pravidelně přispívá na náklady spojené s domovem i na běžných od domácnosti a na své okolí působí velmi dobře a nikdo ze sousedů by nevěřil, k jakým dramatům mnohdy v domě dochází. Kromě častého násilí se navrhovatelka potýká s neustálým nepořádkem, hlukem, cigaretovým kouzem, který se line z pokoje syna. Obtěžují také neustálé návštěvy synových pofiderních kamarádů. Po zralé úvaze se rozhodla věc postoupit soudu a žádá o pomoc s vystěhováním syna. O rozumné domluvě se synem a odstěhování vůbec nedá mluvit, prostě se synem není řeč. Proto navrhovatelka nejdříve odvolala svůj souhlas s bydlením syna v bytě, čímž mu zaniklo užívací právo. Následně toto navrhovatelka oznámila na sociálně správní odbor městského úřadu. Ten synovi zrušil trvalý pobyt v evidenci obyvatel. Nyní se navrhovatelka obrací na soud se žalobou na vyklizení.
Navrhujeme, aby soud rozhodl, že odpůrce je povinen vystěhovat se z domu číslo popisné 222 v obci Medvědice, a to nejpozději do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku, a dále, aby syna potrestal za týrání jiné osoby. Děkuji z naší strany vše. No, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Co rodiče vede k tomu, aby se rozhodli požádat dokonce soudní cestou své vlastní dítě o to, aby odešlo z domova, aby se prostě vystěhovalo? Je to strach, zoufalství, bezmocnost. Vy máte ze svého syna strach? Ano, teď už jo. A dříve tomu tak nebylo? Ne, ne. Znamená to, že se chování vašeho syna během, dá se říci, určité doby změnilo? Ano. A kdy k té změně došlo? Za jakých okolností, jestli se to dá nějak konkrétně určit? Určitě. Syn odjel na brigádu do Anglie, s čím jsem já i docela souhlasila, procvičil si jazyk a tak dále. Potom cestoval chvilku po Evropě a vrátil se úplně jako někdo jiný. Ano. A tehdy po jeho návratu jste se ho začala bát? Za chvilku, po krátké době, ano. A z čeho máte strach? Vyhrožuje vám, ubližuje vám? Vyhrožuje, jako týrá mě prakticky, fyzicky napadá. Fyzicky napadá, ano. Paní navrhovatelko, jak dlouho tento stav trvá? Asi tak 2 roky. 2 roky, to je dost dlouhá doba. Mně to, paní navrhovatelko, prozatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste, prosím, váš protinávrh. Vážený soude, můj mandant potvrzuje, že za zdmi domu, který obývá společně se svojí matkou, se někdy dějí opravdu nepěkné věci. Skutečně tam dochází k různým útokům, k hádkám, velmi vyhroceným situacím. Je to však jinak, než tvrdí paní navrhovatelka. Ke všem těmto nepříjemným událostem dochází obvykle na popud matky mého klienta. Je to ona, kdo tyto spory vyvolává. Můj mandant se zcela právem domnívá, že paní navrhovatelka trpí jistou duševní poruchou. Zatím se nám ale nepodařilo konzultovat tuto skutečnost s nějakým odborníkem, neboť navrhovatelka jakékoliv vyšetření odmítá. Věřím a jsem přesvědčena, že na konci dnešního jednání dojdeme k jednoznačnému závěru, a sice k tomu, že matka mého klienta potřebuje odbornou pomoc, a také k tomu, že všechna obvinění ze strany navrhovatelky jsou lživá. V tuto chvíli všechny návrhy protistrany odmítáme a s návrhem tedy nesouhlasíme. Ano, děkuji. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Ve vašem vyjádření k návrhu zazněly velmi, velmi zajímavé domněnky. To nejsou domněnky, to jsou holí fakta ohledně toho, že moje máma je prostě z mýho pohledu nesvéprávná. Dobře, to jsou fakta, ovšem ničím nepodložená. Ale pořád je to, dobře, nejsou to fakta, je to pravda, to je skutečnost. Ona si vymýšlí, ona přehání, zveličuje. No. A to, že to teďka zrovna vám nedokážu, neznamená, že to není pravda. Já jsem se vrátil ze zahraničí a nevím, co se stalo mezi tou dobou, kdy jsem vlastně byl v cizině, ale najednou ona je, kdyby jí přeskočila v hlavě. Hruplá prostě. Dobře, a s čím konkrétně má vaše matka, tedy paní navrhovatelka, problém? Ona se vymýšlí, mele blbosti. Doma, ona odchází, nezhasne světla, jde ven z baráku, nezamkne dveře, nechá otevřeno. Pustí si troubu, nezavře vůbec, prostě nechá to jen tak. Dobře, a máte tušení, proč k něčemu takovému došlo, pokud to tak tedy opravdu skutečně je? Já jsem byl pryč, nevím, proč jí křuchlo v té hlavě. Tak jako byl jsem pryč nějakou dobu a bohužel nevím tohle. Dobře, to je samozřejmě zcela odlišný názor na celou věc. Mě to prozatím stačí, pane odpůrce. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Tak prosím. Pane odpůrce, uvědomujete si, že naproti vám sedí vaše matka? Uvědomujete? Ano, výborně. Matka. Ano, je to vaše matka, je to žena, která vám dala život, pane odpůrce. A vy o své matce, nezlobte se na mě, ale mluvíte velmi neuctivě. Dokonce se nám tady snažíte tvrdit, že trpí nějakou duševní poruchou a chcete jí zbavit své právnosti. Prosím vás, jak jste na to přišel, že trpí duševní poruchou? Protože s ní trávím většinu času doma.
Ano. Jsem s ní teďka nějakou dobu a pozoruju na ní ty změny. Ano, a můžete být konkrétní, zatím tady říkáte jenom nějaké změny. To není nic konkrétního. Konkrétně řekněte, jaké změny. Prostě mele z cesty, vymýšlí si něco, tyjo, já přijdu domů, ona mi začne vyprávět, byla jsem tam a tam, přitom tam nikdy nebyla, nebo zapírá. Ano. Takže nic konkrétního, pane odpůrce, prostě ano, bylo, nebylo za devatero horami. Dobře. Ne, konkrétního, já dělám tohle, já dělám tamhle to. No ale já dělám tamto a tamhle to, to není nic konkrétního. Dobře, víte, tohle je stůl, pane odpůrce. Ona dobře. Říká, že se stará víte, co, pane odpůrce, já si myslím, že vy se pouze snažíte odvést pozornost od problému, kvůli kterému tady dnes stojíme. Ne, Ne. Ne, tak to není. Já se starám o barák, starám se o veškeré chotý domácnosti. A ona to říká o sobě, že to dělá ona. Nepovídejte. Ty umíš posekat zahradu? No samozřejmě. Ty umíš posekat zahradu, ty neumíš ani zapojit varnou konev, ty jo. Na to, že aby si prostě sekačku nastartovala. Tak to máme za velké štěstí, že ty 4 roky, co jste byla v zahraničí, vaše matka přežila, když teda neumí zapnout ani konev. No, taky tam byla džungle, že jo. Dobře. No. Řekněte mi, jak je to s tím vaším bydlením. Víte, já když jsem mluvila s mojí mandantkou, tak jsem si o vás udělala určitý obrázek. Vy na mě působíte jako ten typický mamánek, který do svých 30 let bydlí u své maminky. Má tam full service, má navařeno, napečeno, vypráno a prostě mu to vyhovuje, protože je líný, ale pohodlný. A jak se říká, dokud máma funí, dobře je mi u ní, že, pane odpůrce. To jste si udělala domněnky na základě výpovědi pomatený osoby. A tomu jako věříte, jo? No tak to radši budu věřit, jak vy říkáte, pomatené osobě, než agresorovi, který tady na mě útočí. Ale o mě vůbec se nevíte. Vy jste se akorát vyčetla něco, nebo co vám sdělala moje matka a tomu jakoby věříte. No, já si prostě myslím, že vy neumíte se postavit na vlastní nohy. Já stojím na vlastních nohou, milá paní. Byl jsem několik let v zahraničí a vydělávám peníze. Starám se o chod celého baráku. Myslíte si, že člověk, který nestojí vlastních nohou, že by jako dokázal to, co jsem dokázal já? Dobře, tak když tedy se umíte o sebe postarat a prezentujete se nám tady jako dokonalý muž, po kterém by šahla asi každá druhá, tak mi vysvětlete, proč neustále bydlíte u své matky vám je 30 let, když jste se naposledy podíval do občanky, pane odpůrce. Uvědomujete si, že je vám 30 a že moje mandantka neustále vám vaří, pere, žehlí, za vás uklízí i po vašich párty s vašimi přáteli. Přijde vám to normální takhle využívat svoji vlastní matku? Milá paní, ta paní si, moje maminka si vymýšlí. Já se o to starám. Já přijdu domů a dělám všechno. Veškerý úklid dělám já. A pokud je o to bydlení, to je moje bydlení, zrovna tak jako bydlení mojí mámy. Já jsem na to bydlení přispíval a přispívám a měl jsem tam trvalý pobyt. De facto jsem se tam narodil, tak vy mi chcete říkat, že nemám právo tam bydlet. Moment, vy se tady chlubíte tím, že přispíváte na bydlení? Ano. No tak to je snad normální, když užívám nemovitost, tak platím za nájem, platím za energii. A vy za to chcete metal? Vy ze mě děláte parazita, který nepřispívá a já přispívám. Já ten chod tý domácnosti udržuju, celé to udržuju já. Dobře, vy matce tady platíte za energie a za nájem, což mi přijde teda naprosto normální a morální. Ano, a to je správně. A platíte své matce za to, že vám dělá služku? Jakou služku? Co to je za blbost? No já jsem několikrát řekla, já nevím, jestli mě neposloucháte, nebo jestli jste tak zahleděný do sebe, že vám pere, žehlí, uklízí. A já vám říkám, že to jsou keci, že si to vymyslela. No a já se vás ptám, jestli za to platíte. Ale za to, za ty keci, který si vymyslela? Ne, za to, že vám pere, vaří, uklízí, kolikrát to máme ještě říct. A tak snad prádlo vyprat to zvládne cvičená opice. Skutečně? Úplný debil to dokáže, ne? Strčím prádlo, vyberu. Klid, prosím, já se přeruším. Já vás varuji, pane odpůrce, vy jste u soudu. A především, tak to označujete svoji matku. Dobře, ale... V tomto případě paní navrhovatelku. Pokud by se to mělo opakovat, udělím vám pořádkovou pokutu. Připadá mi to velice nemorální, jak se chováte. Tak já nesnesu tyhle ty lži. Klid, prosím, klid. Odpovídejte paní právní zástupkyni. Pane odpůrce, já jsem si všimla, že máte na sobě dosti drahé značkové oblečení. Předpokládám, že máte zálibu tady v tom značkovém oblečení. Jdu k soudu, hezky jsem si v oblík, je to přirozený. A to je naprosto v pořádku. Aspoň v něčem víte, jak se máte chovat, když už nevíte, jak ctít svoji matku. Nicméně, pane odpůrce, když se o to vaše oblečení stará vaše, jak vy tvrdíte, psychicky narušená matka, nemáte strach, že při nějakém praní, žehlení by vám to drahé oblečení mohla poničit? Tak žehlím si sám. A pokud je o tu pračku, to je drahá pračka, kde opravdu i ten cvičený šimpanz to zvládne otevřít a vrazit tam to v oblečení. Navíc maminka sami se mi nabídla. Ty ses mi nabídla, že mě prát budeš.
Tak proč jsi mi nabízela, že mi prát budeš a teď to proti mě tady stavíš? Vy jste tady tak hezky demonstroval, jak se do té pračky dává. Ano. Mohu se zeptat, proč to tady neděláte sám? Vy máte něco s rukama, nebo jste... Nebo jste, nechte mě prosím domluvit, nebo jste na tom hůře než ta cvičená opice? Námitka, já bych poprosila moji kolegyni, aby okamžitě přestala urážet mého klienta. Tak námitka se připouští, paní doktorko, zdržte se, prosím tě, to dobře, já bych ráda reagovala, já klienta neurážím, já pouze opakuju jeho konstatování. No, takže, pane odpůrce, vy se necháváte, vy s mojí mandantky děláte služku, která se ve 30 letech o vás stará, pere vám, žehlí vám, máte full service a vy se jí za to odděčíte tím, že ji například zmlátíte. Přijde ale prosím vás, za prvý, to je snad samozřejmé, že já, když vydělávám a táhnu tu domácnost, že prostě člověk, ten druhý, který nevydělává a užívá si prostě důchod, že se trošičku postará o ten chod. Navíc je to moje máma, tak je to je snad normální a v pořádku, že jakoby trošičku se postará o svého syna, bytě mi tolik, kolik mi je. Já na tom nic nevidím, jakoby pane špatnýho. Pane odpůrce, já vám opět opakuji, když jste se naposledy podívala do občanky, ze zákona se o vás rodiče starají do 18 let. Vám je 30. Ne, paní, ze zákona se starají o sebe lidi, kteří sdílí jednu domácnost. Ať je to matka nebo syn. A já se o svou mámu starám, tak se ona může taky starat o mě. A to by mě zajímalo, na které právnické fakultě se tady tohle vystudoval. To jsme se učili na univerzitě. To jste se učili na univerzitě. A tak to možná platí. To je rodinné právo. V Anglii, ne, ale to je rodinné v právo v České republice, milá paní. Jsem ráda, že jste mě poučil, ale ráda bych vás poučila, že to, co jste nyní řekl, je teda naprostý blábol. Tak si děkuji. Nemám další otázky na pana odpůrce. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, já bych se ještě velmi krátce vrátila, prosím vás, k obsluze automatické pračky u vás doma. Prosím vás, proč si neperete sám? No, protože pracuji 12 hodin denně, přijdu domů, jsem unavený. Mám toho za ten den dost a jak jsem opakoval, nebo budu opakovat, moje máma se mi sama nabídla, že mi prostě vypere, tak tu službu jsem přijal jakoby s vděkem. Opravdu by mě nenapadlo, že mi to tady teďka budou jakoby mlátit. Ano, já vám děkuji a doufám, že toto vysvětlení mojí kolegyni postačí. Dále tady máme pochybnosti o duševním zdraví vaší maminky. Můžete nám k tomu něco říct? Já jsem se snažil, aby prostě moje matka navštívala nějakého psychiatra, psychologa, který by tu moji domněnku potvrdil. Nicméně máma to odmítá. Ona se zarputile brání tomu nechat se jakkoliv vyšetřit. Máte nějaké otázky na paní navrhovatelku? Ano, paní mám, doktorku, děkuji. Prosím. Paní navrhovatelko... Postavte se, prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, kdo vás přivedl na myšlenku, abyste vystěhovala svého syna z domu, který společně sdílíte? No, se synem se prostě nedá bydlet. Vodí tam po nocích své kamarády, kouří tam cigarety. Ano, ale já jsem se ptala, kdo vás přivedlo na tu myšlenku, abyste ho vystěhovala z tohoto domu? No, já sama, trošku s poradou mého souseda, dlouholetého kamaráda. A dlouholetého kamaráda, no jo, tak to tady máme teďka. Dobře, pro mě je to velmi zajímavá informace. Já úplně nerozumím tomu, proč ho z toho domu chcete vystěhovat, protože třeba já mám ze svého klienta jen ten nejlepší pocit. Myslím si, že to je velmi slušný člověk a já jsem se dokonce ptala i ve vašem okolí a nikdo ze sousedů nezhledal na mém klientovi něco špatného. Všichni naopak o něm mluvili pouze v superlativech. Bohužel navenek působí Matouš velmi dobře, dobře se obléká. Bohužel, to byste měla být spíše ráda. No, asi jste ho dobře vychovala. Mohla bych být ráda, ale já s ním sdílím bydlení pod jednou střechou a vím, jak se ke mně chová. Stydím se za to a... Ty se stydíš? Za co? Za mě se stydíš? Za to by... Možná, že ty, kdyby se chovala... Sama za sebe, jak jsem... sama za sebe se ty možná vychovala, ale je to tak, no. Kdyby se ke mně chovala slušněž, tak já nebudu vůči tobě takovej. Z té Anglie, když jsi přijel prostě, kde asi si najel na drogy, nebo nevím. Jak na jaký drogy? Jaký drogy? Paní navrhovatelko, na svá tvrzení opravdu nemáte žádný důkaz. A jak už jsem jednou řekla, o mém klientovi nikdo z vašeho okolí neřekl ani jedno křivé slovo. A tudíž já nemám na paní navrhovatelku smutný, více otázek. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte vy nějaké otázky na svou mandantku? Ano, děkuji. Paní navrhovatelko, nic si nedělejte z toho, že nemáte na svá tvrzení žádný důkaz. Váš syn nemá také žádný důkaz. Já doufám, že se vše prokáže během dnešního pojednávání. Paní navrhovatelko, svěřila jste se někdy někomu
o tom, jaké máte problémy se synem? No, po dlouhé době jsem se svěřila tomu mýmu dlouholetýmu kamarádovi, který bydlí vedle nás. A bylo to tak, když syn se svojí přítelkyní odjeli na víkend, dokonce mě zavřeli v mém pokoji. Ale proč jsme tě tam zavřeli? No, prostě. To vůbec nevím, nechápu, ale mně se podařilo teda jako pustit ten pokoj jako oknem. A prostě jsme měli takovou delší, aspoň chvilkovou poradu prostě s tím mým sousedem a tak nějak jsem se mu svěřila. A prostě ze všem. Vy jste uvedla na začátku pojednávání, že se k vám syn dříve choval normálně, choval se k vám jinak. Poté odjel do zahraničí a co se stalo? Proč se začal chovat jinak? Máte nějaké tušení nebo podezření? No, mám podezření, že opravdu jako tam potkal nějaký přátelé prostě a jel asi potom na drogách. A to jel je ten... na drogách. Na jakých drogách? No. Takhle vypadá člověk na drogách. No. Jo. Dobře, já mám spíš obavy, jestli ty nejseš na něčem. No. Klid, uklidněte se, laskavě. Takže máte podezření... Máte podezření, že váš syn užívá nějaké návykové látky. Já už jsem zde zmínila i v návrhu, že ho navštěvují pofiderní kamarádi, no. Společnost. A to je ten důvod, proč chcete, aby se váš syn z domu odstěhoval. Určitě, je to tak. Jak se projevuje chování vašeho syna? Jak se projevuje ta agrese? Křičí třeba na vás? Ne? Křičí na mě, vlastně napadá mě, jak slovně, ale bohužel teda i fyzicky. Ano, to jsme svědky už i nyní u soudu. Váš syn projevuje své chování a křičí na vás. Já kategoricky odmítám přímo to, že svoji mámu napadám. To tady se ještě okrotí, že jo? To... doma teda, když... Pane soudce, mohu tak... položit doplňující otázku panu odpůrci? Samozřejmě, prosím. Pane odpůrce, postavte se. Když tady tvrdíte, že na matku nekřičíte a nenapadáte, já vám dám nyní prostor, vysvětlete nám tedy, jak to celé je. Já přijdu domů. Ano. Chci být prostě v pohodě a v klidu. A tady matka začne prostě okolo mě lítat a vymýšlí se nějaký nesmysly. Tady tohle, tamhle, tamhle to. Vydává furt divný zvuky, nebo vzala prádlo, mokrý prádlo a položila ho na síčku, na plotínku prostě od grilu. Který normální člověk tohle udělá? Teď už bychom dávno vyhořeli. Přijdu domů a jsou otevřený dveře od baráku. Matka nikde, přijde za 2 hodiny. Já říkám, kde jsi byla? Sešla jsem ven. A proč nezamkneš dveře? Kdo by z tohohle nevyšiloval, ale to, že zvýším hlas na svou mámu a že jí pochopitelně za tohle to sprdnu, tak to přece ještě neznamená, že jí nutně mlátím. Dobře, já vám děkuji za vaše vyjádření, paní navrhovatelko. Můžete se ke slovům svého syna vyjádřit? Takové věci vůbec nejsou pravda, no, prádlo suším, ale ne před zapnutým grilem, že jo, a tak dále, prostě. Ne, ty to vložíš když odběhnu na zahradu, tak nebudu zamykat, protože vidím na své dveře, že jo, a tak dále, prostě. Jak takže, na zahradu ty jdeš ven na 3 hodiny někam do to nevím kam ani. A necháš otevřený dveře od baráku? No, nepřerušujte, prosím, výslech, pane odpůrce. Paní navrhovatelko, je pravdou, že vás váš syn fyzicky týrá, že vás uhodil? Určitě, je to bohužel pravda. Tak to ukáž! Ukáž, kde seš, kde máš ty bebíčka, ukáž ty rány, kde to máš na sobě ty modřiny? Slíkat. Já to chci vidět! Ukaž nám to tady všem, ať máme nějaký důkaz o tom, že tě opravdu mlátí. Postavte se okamžitě, pane odpůrce. Já to chci vidět, ať to ukáže. Vraťte se okamžitě na svoje místo. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Už se nikdy ani ve snu nedovolte opustit svoje místo. Dobře, omlouvám se. A tak to, jak se chováte ke své matce, to mi opravdu v tuto chvíli stačí. Takže se laskavě uklidněte a uvědomte si, že jste u soudu, nejste doma. Ale já jsem tady... Posaďte se, neodpovídejte. Já jsem křivě obviňovaný z toho, že jí ubližu a chci teda, aby ona ukázala nějaký důkaz o tom, že jí mlátím. Od toho je soud a nikoliv vy. Posaďte se a uklidněte se. Umravněte svého mandanta, nebo ho nechám vyvést ze soudní síně. Pokračujte, prosím. Děkuji. To si představte, že naposledy mě dal facku, když mu nechutnal oběd ode mě. Prosím. No. Vy jste mu nachystala oběd a on vás za to fyzicky napadl. Ano. Ty neumíš uvařit ani nudle v pytliku. Něco strašného, no. No, já myslím, že z vyjádření a z reakcí pana odpůrce je evidentní, kdo by tady měl být zbaven své právnosti. A jediné, co mohu konstatovat, že je tento příběh
velmi smutný. Z mé strany je to na moji mandantku vše. Děkuji. Posaďte se, váš výslech skončil, paní navrhovatelko. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává pana Cyrila Chrástka. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jmenuji se Cyril Chrástek a k účastníkům jsem v takovém stavu, že jsem jejich soused. Dobře. Nejbližší soused. Nejbližší soused. A paní navrhovatelku znáte jak? Paní navrhovatelku znám, je to moje přítelkyně a vlastně jsme kamarádi. Dobře, a pan odpůrce? To je soused. To je sousedy, co známe od malička? No, znám tě od malička. Já jsem byl malý kluk, byli jsme normálně kamarádi. No jistě. No. Tak znáte, ale znáte ho, znám, pane, znám ho od malička, ano. Takže o něm ledacos víte, můžete být poněkud konkrétnější. No, že to byl hodný kluk, že se velice dobře choval ke své matce. Ano. Že jí pomáhal a podporoval jí v podstatě, když od nich odešel otec. A potom vlastně se vydal na zkušenou do světa, že odjel do Anglie. A když se vrátil, tak z něho byl úplně jiný člověk. Dobře, a co se v jeho chování změnilo? No, ani nepozdraví a kolikrát si myslím, že není úplně v tomhle reálném světě. Navíc je velice hnusnej na matku a má určitou sortu takových divných kamarádů. Jakých divných kamarádů? Co to zase je tohleto? No co by to bylo? Děláte tam bordel akorát v baráku. Dobře, ale žádný z ostatních sousedů si hrubého chování pana odpůrce nevšiml. Pane soudce, jsem nejbližší soused těchto lidí, takže možná, že vidím a slyším trošku víc než ostatní. Dobře, takže tedy jak se na tu věc díváte tedy z tohoto pohledu tedy nejbližšího souseda a přítele paní navrhovatelky? No, abych vám řekl pravdu, tak je mi zle z toho, co se s Matouše stalo. A myslím si, že paní navrhovatelka má plné právo žádat o jeho vystěhování. Protože riziko s ním žít, s ním je rizikový. A že to říkáš jenom ty, ale co ty ostatní sousedi? Že jsi nejbližší, ty se znám navěz do baráku, protože ty se bojí. Bojí se čeho? Bojí se tě. Mě se bojí? No jistě, že. Že co? Že jim ublížíš. Stejně tak, jako ublížuješ svý matce. Dobře, já bych byl rád, byste odpovídal mě, popřípadně právním zástupcům, ano? Ano. Pane svědku, mě to prozatím stačí. Vy jste byl předvolán stranou paní navrhovatelky, paní právní zástupkyně navrhovatelky vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím. Děkuji. Pane svědku, vy jste před chvíli uvedl, že vidíte a slyšíte víc než ostatní sousedé, protože jste tedy v těsné blízkosti domu mé mandantky. Můžete tedy říct, co se za zdmi toho domu děje? No, dlouho jsem netušil, co se děje. I když měl jsem takové podezření trošku, že není všechno úplně v pořádku. Dříve jsem dělal na protidrogovém oddělení a kolikrát, když potkám Matouše, tak je mi jasné, že opravdu nežije v tomhle světě. Pane svědku, údajně v domě mé mandantky dochází k násilí. Víte o tom něco? Ano, vím. Onehdy jsem viděl paní Zuzanu, jak sedí na zahradě a nehýbe se, tak jsem na ní volal a chtěl jsem, aby se mnou začala komunikovat. Ovšem nic takového se nedělo, takže jsem přelezl plot a šel jsem k ní. Řekla mi, že spadla ze stromu, když trhala třešně. Tak jsem ji odvezl do nemocnice a tam tu svoji historku znova opakovala. Ovšem, myslím si, že člověk, který spadne ze žebříku, si natluč akorát tak zadek. Popřípadě zlomí si ruku, nohu, popřípadě, já nevím, poškrábanej odvětviček. Prostě ta zranění vypadají jinak. Vypadají jinak, ale
Paní Zuzana měla dost ošklivé modřiny v obličeji a navíc ještě modřiny různých barev, což svědčí o tom, že nebyly způsobeny v jeden čas, ale za delší dobu. A pochlubila se maminka taky, že padá častěji? Že si třeba taky večer něco dá a že pak padá sama od sebe. Pochlubila se s mami? Ne, to zase lžeš. To není pravda. A to padá pořád na hlavu nebo co? No, asi jo. Že má modřiny. Já tam s ní doma nejsem, já přijdu domů. No a jak to víš, že padá? No protože přijdu domů a ona se tam motá, dá si asi skleničku, víš? Ale v noci jsi se mnou a to se děje v noci. Padesetku, takže vy jste pojal určité podezření, se dá říct, na nějaké domácí násilí, je to tak? Ano, a potvrdil mi to i pan doktor, u kterého paní Zuzana byla na vyšetření. Ano, já zde mám... Ani ano. Jemu se nezdálo, že by to bylo od pádu ze žebříku. Vážený soude, já zde mám lékařskou zprávu od ošetřujícího lékaře mé mandantky, který tedy potvrdil tady v té zprávě, že dochází k častým fyzickým útokům na mou mandantku. Mohu prosím předložit přistupte. Krátkou cestou? Děkuji. Děkuji. Pane svědku, co jste tedy zjistil, když jste začal pátrat, jak jste řekl, na vlastní pěst? No, zjistil jsem to, co jsem předpokládal, protože jsem viděl jednou paní Zuzanu, jak sedí na židli a tady pan Matouš se svojí přítelkyní na něj řve, že pořád čumí na televizi a kdo bude tu elektřinu platit. Padaly tam i nějaké facky, pohlavky, dokonce... Já nevím, co to bylo, nějaký bičík nebo co, tak jí mlátili přes prsty. Co je to za nesmysly tohle zase? To nejsou nesmysly. Já jsem mámu upozornil, ať neplýtvá elektřinu, ale žádný rány, to je... No. To jste si vymyslel. Nevymyslel. No. Chtěl jsem to natočit na video samozřejmě, ale neumím s tím telefonem trošku manipulovat, takže jsem udělal akorát pár fotek. Máte fotografie tady? Jestli je můžu předložit soudu. Vážený soude, mohla bych prosím zmiňovaný důkaz svědkem předložit? Ano, prosím, samozřejmě. Děkuji. Děkuji, prosím. Děkuji. Vážený soude, mohu prosím nahlédnout? Samozřejmě, pochopitelně, prosím. Děkuji, prosím. Mohu prosím pokračovat? Ano, samozřejmě. Děkuji. Doktorko. Pane svědku, svěřil jste se mé mandance o tom, co jste viděl? Ano, řekl jsem jí to. A paní Zuzana se složila a v podstatě mi potvrdila, že má doma peklo, že se nesmí koukat na televizi a dokonce ani používat teplou vodu, protože přítelkyně pana Matouše jednou přišla domů, chtěla se vykoupat a zjistila, že není teplá voda, takže od té doby se paní Zuzana měje jenom ve studené. A na základě tady těchto skutečností, které jste zjistil, jste moji mandantku tedy přesvědčil k tomu, aby to celé postoupila soudu? No tak nechtěl jsem to takhle přímo, ale myslel jsem si, že to tady s Matoušem dáme dohromady, že se domluvíme, ale... Takže vy jste pana odpůrce kontaktoval? Pana odpůrce jsem kontaktoval s tím, že jako tohle to asi není to správné chování vůči matce. A jak to celé dopadlo, jak na to pan odpůrce reagoval? No, pan odpůrce mi poslal do vzdálených míst. Aha. A druhý den ráno... správně. Uklidněte se laskavě. Pokračujte. A druhý den ráno jsem našel ještě propíchaný pneumatiky u auta. A vy máte podezření, že tady tento čin spáchal tady pan odpůrce, to, že vám propíchal ty gumy? Já jsem si jistý, že jo, ale nemám bohužel důkazy, takže v podstatě to neřeším. Akorát začínám auto dávat zase do garáže, začínám se zamykat a ještě mám u sebe taser. Děkuji, já nemám na vás další otázky. Pane svědku, vy jste hotový zoromstitel. Tak to nejsem, ale jsem jen bývalý policajt. Dobře. A proč jste byl, prosím vás, řekněme, od policie odejít? No, to... K tomu bych se nerad vyjadřoval. Já vás ale přeci jen o tu odpověď poprosím. Tak dobře. Podle mých informací jste totiž byl odejít tedy od vedení policie. Neodešel jste na svůj popud, ale
rozloučilo se s vámi vedení? No, bylo to trošičku jinak, protože zřejmě jsem na oddělení někomu přikážel, takže vedoucí dostali jakési echo, že se moje sexuální orientace neslučuje s prací u policie, což samozřejmě není pravda. A tak jsem byl donucen odejít. Takže pán... Ale s mojí prací a s výsledky mý práce to nemělo a nemá nic společného. A jaká je to orientace? Koho to máme u policie? Až vystřízlivíš. Koho máme u policie? Jsi na chlapečky? Dobře. Pane odpůrce, já vás přeruším, paní doktorko. Postavte se. Co jste to vypustil před chvílí z úst? Tady, jestli tady pán bývalý policajt je nějaký, já nevím, třeba pedofilně orientovaný nebo něco takového, tak opravdu máme u policie dobrý kádry. Já vás chci upozornit na to, abyste si odpustil vaše homofobní poznámky, ano? A za ně vám v tuto chvíli uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Chovejte se slušně, jste u soudu. Posaďte se. Děkuju. Opravdu mě dochází trpělivost s vaším chováním. Pokračujte, paní doktorko. Děkuji. Pane svědku, my tady máme, dejme tomu, pár fotografií, ale to, že někdo stojí před ženou sedící na židli, přece ještě neznamená, že ji ubližuje. Určitě ne, ale na základě těch fotek, pokud jste si nevšimla... Ne, to jsem si nevšimla. Tak já jsem škoda. Tam viděla pouze sedící paní na židli a před ního stojícího člověka. Jsem byla přivázaná. Tak byste si měla všimnout, že tam jednou je vyfoceno, jak pan Matouš uhodil paní Zuzanu. Ne, ničeho takového jsem si opravdu nevšimla. No tak to vás doporučím k očnímu lékaři. No já myslím, že tahle vaše poznámka je opravdu velmi nemístná. Pane svědku, mě by ještě zajímalo, ty fotografie, za jakých okolností jste je pořídil? Kdy a kde? Pořídil jsem je v domě paní Zuzany. Vy jste je pořídil v domě paní Zuzany, takže vy jste neoprávněně vnikl na něčí pozemek. Je to tak? No bylo to přes okno a nevnikl jsem neprávem. Nevnikl jste neprávem. Můžete mi to teda nějak vysvětlit, jak je to možné, jak jste to teda zvládl? Paní Zuzana mi dala dovolení. Souhlas. Předpokládám ale, že žádný písemný doklad o tady té vaší dohodě nemáte. Že to byla pouze slovní dohoda mezi vámi dvěma. Slovní dohoda to nebyla, máme písemný doklad. Podepsal jsem souhlas paní Zuzany. No, vážený soude, skutečně tento dokument existuje. Dokonce je i notářsky ověřen. Mohu krátkou cestou předložit. Děkuji. Děkuji. Chce proti strana. Ano, prosím. Nahlédnout, prosím. Děkuji. Děkuji. Děkuji, prosím. Pokračujte, prosím, paní doktorko. V tom případě to je ode mě vše, já nemám na svědka více otázek, děkuji. Dobře. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává paní Petru Karáskovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Matouš je můj přítel. Matouš, tedy jste partnerkou pana odpůrce. Mm-hmm. Výborně, protože jsme u soudu. Žijete spolu, z toho mi tedy vyplývá, že paní navrhovatelku také znáte. Znám, no. Výborně. Bydlíte ve stejném domě, takže... S celou tou dnešní kauzou jste velice dobře obeznámena, je to tak? Ano. Tak a co nám o tom řeknete konkrétnějšího? No, mě se ta kauza jako vůbec nelíbí. Myslím si, že to je prostě svinstvo vůči Matoušovi. Z jakého důvodu je to? No, protože Matouš se o mámu stará a stará se jí o barák, o všechno a najednou jako ho takhle tady tahá po soudech, jako přijde mi to nefér vůči Matoušovi. Mhm. Připadá vám to nefér. Paní svědkyně, já vám musím říct, že tu dnes vyplouvá jaksi na povrch spousta věcí, které bychom jen stěží mohli prohlásit za normální. Třeba se jedná o takovou věc, které se říká týrání vlastní matky.
Jakože my dva, že ji tady týráme. Máte pocit, jakože my dva vypadáme, že bychom týrali tady maminku, nebo maminka má někde moc ženy? Já teda žádný nevidím. Dobře, vy tvrdíte tedy, že tvrzení paní navrhovatelky je lež. Ano, je lež, nepravdivé. No, k tomu důkazujete. Proč si to myslíte? Musíte mít... No, protože ona tyhle ty báchorky vyprávají všude, že jo? Ona to vypráví po vsi, po vesnici, po baráku, kolem, dokola a pořád posloucháme, že my s Matoušem ubližujeme. Teď to není pravda. Jako Matouš říkal, že dřív byla normální, ale prostě, že potom, jak on se vrátil, takže se prostě zbláznila a já tomu začínám věřit. Začínáte tomu navopak. Věřit. Dobře, mně to prozatím stačí. Vy jste byla předvolána stranou pana odpůrce. Paní právní zástupkyně odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy tedy potvrzujete verzi mého mandanta, že tady paní navrhovatelka má poněkud bujnější fantazii a že u vás v domě se neděje nic neobvyklého? No, neobvyklého vlastně vůbec nic, krom toho, že žijem jako s jeho vyšenutou maminkou, která prostě jako se občas nechová úplně standardně. Jako. A může se třeba dít to, že třeba vy se jí bojíte, naopak ne ona, ale vy? No, to se děje, protože já se kolikrát bojím se dojít i na záchod, jo. Já když si na to teď vzpomenu, tak ještě teď mám husinu. A proč se jí bojíte? Protože vydává takový divný zvuky. Zvuky? No. Jako... Ona hučí, no, nebo já nevím, něco... Aha. To ještě nezažilo. To bylo pobytí. Prosím. Sás, ale teď vás nikdo nebije, tak mi tady tohle netvrďte a pořád ho neobvinujte, to není pravda, že jo? To bohužel se dělo. Mohu prosím doplňující otázku na paní navrhovatelku? No, pochopitelně. Paní navrhovatelko, prosím, postavte se, můžete nám to nějak vysvětlit? Ano, já jsem opravdu jednu noc zkušela bolestí, jo, brečela jsem a bylo to jenom proto, že jsem opravdu jako byla hodně zbytá mým synem. A na to on reagoval tak, nezdálo se ti to hlavně? Že mě zavřeli do kůlny, abych je nerušila. Jsme tě tam nezavřeli. A tam jsem byla celou noc. Zavřeli vás do kůlny, to je dosti neuvěřitelné, no, ale i tak vám za vaši odpověď děkuji. Můžete se posadit. Paní svědkyně, z vašeho pohledu by se z domu měla vystěhovat tedy spíše maminka než můj klient? No tak sice to je maminky barák, ale já žiju s Matoušem, tak bych byla pochopitelně radši, kdyby se odstěhovala maminka. Mm-hmm. Protože jako se s ní takhle, pardon, žít jako nedá, že jo? To mi přijde, že to je na doktora. Jak to přesně myslíte, proč se s ní žít nedá? No, protože mi nepřijde, že je normální, že jo? Prostě tohle to nejde. A není normální pouze z toho důvodu, že vydává nějaké skřiky? No ne, tak ale tam jde o to, že já jsem teda neslyšela předtím, co jste se tady bavili, nebo to, ale tam jde o ten problém, že vlastně jeho maminka trpí tou nemocí, jak ji ukazovali v té televizi, takový to, jak jako ty věci všude má po bytě a... Takže hromadí věci, paní navrhovatelka. No, ten sisel, prostě hrozně to hromadí všude. A proč? Takže protože paní, jsi vyšinutá. Takže paní navrhovatelka má jistou chorobnou potřebu hromadit věci. No, mně to tak prostě připadá, protože tam, když přijdete, tak už vlastně pomalu mezi dveře se nedostanete, protože tam z toho čouhají věci, na půdě jsou věci, ve sklepě jsou věci a všude jsou jenom věci. Takže my už pomalu si ani nemáme kam dát svoje věci, protože tam máme maminčiny věci. Mm-hmm. Takže paní navrhovatelka má tady potřebu hromadit věci. Vážený soude, já bych vám ráda pro ilustraci ukázala pár fotografií z domu mého mandanta, kde skříně a úložné prostory jsou naprosto narvané. Ano, prosím. Věcí. No, se to vysvětlí. Děkuji, chce protistrana. Čím? Nahlédnou. Ne, děkuji, já jsem byla u mé mandantky v domě, takže vím, jak to tam vypadá. Dobře, děkuji. Prosím, paní doktorko. Já si myslím, že tyto fotografie jasně dokazují, že paní navrhovatelka má skutečně chorobu potřebně hromadit věci, nakupovat, utrácet za ně absolutně nesmyslné peníze, tedy alespoň podle našeho uvážení. A myslím si, že tato skutečnost je vlastně nám dává i fakt, že paní navrhovatelka si odmítá připustit to, že to nasvědčuje jistému psychickému problému. Každopádně v tuto chvíli nemám na svědkyni. Dobře, děkuji. Nic otázek, děkuji. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Jistě mám, mně se jenom líbí, jak se má kolegyně pořád všemu diví. Kolegyně, já vás uklidním, s dlouholetou právnickou praxí vás to přejde. Paní svědkyně, kde jste se seznámila s panem odpůrcem? V práci. A to je kde, jestli se mohu zeptat? No, my máme, nebo pracujeme v jedné obchodní společnosti, oba. Oba dva pracujete no, v jedné? No, Matouš je můj nadřízený. A mě teda taky by měli teď už povyšovat, no.
Měli by vás povýšit. Mm-hmm. A na základě čeho se u vás v obchodní společnosti povyšuje? To na základě uzavřených smluv nebo... No tak samozřejmě taky jde o smlouvy, ale taky za dobrou práci, že jo, kterou mm-hmm. s Matoušem odvádíme. Taky jde o smlouvy a já myslím, že především jde o smlouvy, které jste vy i váš přítel uzavřeli s mojí mandantkou. Je to tak? Já jsem jim chtěla pomoct, no. Tak. Tak? Tak. Tak se mama kupuje věci, víte no, co, paní Svědky, mě zaráží, že jste tady tohle téma vůbec jako otevřela, protože vám muselo být přece jasné, že si o vás i o vašem partnerovi, čili o panu odpůrci před dnešním pojednáváním něco zjistím a také, že si zjistím něco o společnosti, ve které oba pracujete. Musím říct, že tato společnost nemá úplně takové, nebo má spíš takové neblahé jméno. No tak Šmejdi? To nevím, ale... Pardon? Říkám to dobře? Šmejdi? No to teda dobře neříkáte, my jsme velice jako slušná a seriózní firma. Ano, tak to možná na základě toho, jak chodíte oblékaní, vy chodíte ráda v kostýmkách, pan odpůrce rád chodí v oblecích, ale to je takto jediné. Pane odpůrce, já jsem vám nepoložila žádnou otázku a pokud máte nějaké otázky, slyšíte někde ze vzduchu, tak to pouze prokazuje to, že jste... Prosím? Vy tady špiníte moje zaměstnání, tak se přirozeně vyjadřuju k tomu, že si prostě... A nikdo se vás na nic neptal, vy jste svůj prostor měl. No, takže teď mě nechte vyslýchat laskavě vaši přítelkyni. Takže dle mého názoru vy chodíte pouze hezky oblíkaní a myslíte si, že tady pracujete ve slušné firmě, ale ono to tak není. Já navážu na ty fotografie, které doložila paní právní zástupkyně pana odpůrce do spisu. Já jsem skutečně byla v domě paní navrhovatelky, na rozdíl tedy od mé kolegyně. A tam jsem si všimla, že se její... Námitka, já jsem nikdy neřekla, že jsem v tom domě nebyla a byla jsem. Takže já si myslím, že paní kolegyně byla úplně zbytečná. Námitka se připouští, pokračujte. V tom případě nechápu, kolegyně, jak jste si mohla hromadění věcí vyložit tak, jak jste si vyložila. Protože skutečně v domě mé mandantky se hromadí věci, dle mého názoru, zbyteční věci. A tyto věci pochází z vaší společnosti. No tak ale ne všechny, že jo, samozřejmě. Ne všechny. No, tak když si ta maminka chce koupit, no, tak proč byste to u nás nekoupila, že jo? Mandantka si to chce koupit, dobrovolně si to chce koupit, ano, takže dobrovolně si koupila 5 matrací, dobrovolně si koupila 4 sady hrnců, dobrovolně si kupuje deky a tak dále a tak dále. Pořád je lepší, aby si koupila kvalitnější zboží, než aby šla někam do nějaký tržnice, tam si koupovala cetky, že jo? Já myslím, že o kvalitě tohoto zboží bychom tady mohli polemizovat. Důležité je, že tyto věci si kupuje z vaší firmy a já zde mám dokonce smlouvy, které má mandantka s vámi podepisuje a dovolím si říct, že z mé praxe jsou tyto smlouvy velmi nevýhodné a nedá se od nich z právnického hlediska tedy odstoupit. Vážený soude, mohl předložit tyto smlouvy? Prosím, přistupte. Děkuji. Chce protistrana nahlédnout? Ne, děkuji. Děkuji. Pokračujte, prosím. Děkuji. A tyto smlouvy, jak jsem řekla, jsou pro moji mandantku nevýhodné a podepisuje je jenom z toho důvodu s vámi dvěma, aby měla v domě klid. Prosím vás, ale to vůbec není pravda. My nejsme žádný svině, co tady z nás děláte. Já z vás žádné svině nedělám, já pouze... Mami, ty sama si za mnou chodila, říkala si, to je hezký kastro, to by se mi líbilo. Jeden, ale jsme ti ho prodali. A proč to teda podepisovala? Protože jsem vám chtěla pomoct a chtěla jsem, aby byl klid baráku. Přesně tak, teď to moje mandantka řekla naprosto přesně. Ona chtěla klid v domě, protože věděla, že když takovou tu smlouvu, tak to nevýhodnou smlouvu nepodepíše, tak její syn fyzicky napadne. To není pravda. To jsou zase keci. Všechno jsou to keci, tohle, to už mě to nebaví. No. Klidněte se laskavě. Prosím. Víte, já si myslím, že za dnešním pojednáváním stojí úplně něco jiného, pane odpůrce. Stojí za tím dům, ve kterém bydlí má mandantka. Vy se svojí přítelkyní o tento dům máte velký zájem a chcete ho získat jenom pro sebe. Proto se snažíte dnes moji mandantku zbavit své právnosti, abyste s jejím majetkem mohli nakládat, jak chcete. I když na druhou stranu, já tomu nerozumím, vy jste jediný dědic, jediný syn mé mandantky, takže vy byste stejně ten dům jednou zdědil. Víte, co mě jde o dobro mojí mámy, aby se nechala léčit. Ona potřebuje odborně vyšetřit a potřebuje být hospitalizovaná na nějaký psychiatrii. Potřebuji mít klid. A jak jste řekla, ten dům, tak jako tak bych jednou získal. No tak se to možná uspíší, no, nějaký ten rok. Děkuji, já nemám na paní svědkyni další otázky. Já už jsem na nervy z toho, být neustále osočovaný, že napadám svojí mámo, že jí ubližu, prostě se mi to nelíbí, hnusí se mi to. Postavte se, pane.
Opravdu se vás nikdo na nic neptal. A mně se to nelíbí. Jestli se vám to líbí, nebo se vám to nelíbí, je mně opravdu úplně jedno. Posaďte se. Váš výslech skončil, paní svědkyně, můžete se posadit. Tak, právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Ne, my trváme na svém návrhu. Vaše strana? Nikoli nemáme. Dobře, soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Odpůrce je povinen vystěhovat se z domu číslo popisné 222, obec Medvědice, nejpozději do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Odpůrce je povinen zaplatit navrhovatelce náhradu nákladů řízení, jejichž výše bude stanovena samostatným soudním rozhodnutím. Matouš Pálka, narozený 10.5.1985, je vinen ze spáchání trestného činu týrání osoby žijící ve společném obydlí dle ustanovení paragrafu 199 odstavec 1 trestního zákona a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 3 let s podmínečným odkladem na dobu 5 let. Navrhovatelka je vlastnicí žalobou dotčeného domu. Odpůrce byl příslušníkem její domácnosti. Dle ustanovení paragrafu 10 zákona číslo 133/2000 sbírky správní orgán zrušil odpůrci trvalý pobyt na uvedené adrese. Vzhledem k uvedenému je odpůrce povinen se z domu vystěhovat, jelikož mu nesvědčí právo užívání, které odvoláním souhlasu ze strany navrhovatelky zaniklo. V řízení bylo prokázáno, že dlouhodobě docházelo k týrání navrhovatelky ze strany jejího syna. Za toto protiprávní jednání uložil soud Matouši Pálkovi trest na horní hranici sazby vzhledem k zvlášť zavrženíhodnému jednání. Soud skončil, můžete odejít. Odpůrce nakonec přeci jen přišel k rozumu a krátce po skončení jednání se z domu své matky odstěhoval. Nechtěl už dál pokoušet osud. Ani navrhovatelka v domě dlouho nezůstala. Krátce po skončení jednání ho prodala a koupila si malou garsonku. Dům jí až příliš připomínal vše zlé, čím si za poslední dobu prošla. Zůstávala dál ve styku se svým sousedem, který se ukázal jako ten správný přítel do nepohody.